Já předávám slovo v řízení schůze opět kolegovi Lepšovi. Tak, bod 6. Závěrečná zpráva o průběhu a výsledku inventarizace majetku a tak dále. Prosím o úvodní slovo, pane starosta. Takže inventarizace majetku a závazku městské části byla provedena na základě příkazu tajemnice úřadu městské části Praha 11. A za rok bylo to provedeno výsledkem dokladové inventury dlouhodobého nehmotného majetku a fyzické inventury dlouhodobého hmotného majetku. Bylo zjištěno, že nastal inventarizační rozdíl banko ve výši 22 871 korun na účtu 028 drobný dlouhodobý hmotný majetek. Jednalo se o fax a mobilní telefon. Bylo to předmětem likvidační komise s tím, že uvedený majetek byl zahrnut ve veškerý majetek určený k vyřazení. To je asi vše, co je k tomu potřeba říci, a proto vás prosím o schválení tohoto. Tak, děkuji za úvodní slovo, otvírám diskuzi. Nikdo se do ní nehlásí, končím diskuzi, závěrečné slovo. Není třeba, děkuji. Poprosím návrhový výbor. Návrh usnesení můžu dát hlasovat v radu, které mělo znít. Tak prosím, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 33, hlasujeme teď. Hlasování číslo 33, pro 20, proti 0, drželo se 3, nehlasovalo 16, usnesení nebylo schváleno, přecházíme k dalšímu bodu.